měli takže, jsme se točit. Z akce nás vyhodili, že jo? Ano. Poslali nás prý, že to ještě nemají připravit do hospody, že jo? Mhm. Což se zamlouvá jenom jednomu z nás, že jo? A jelikož nejsme zas tak vysocí, tak jsme to vlastně oba, že jo? Ano, ale zásadní problém bude v tom. Začíná mi dojem, že jdem vedle silnice. Aha, já myslím, no asi jo, hele. Tak to radši ukončíme. Král zámku, král zámku. Chtěli mi ukrást balónek. Yeah.